No. Dobrý den. Dobrý den, pane Jad. Jak se máte? Tak skvěle, Hamšiku. Chlape, jak to, že tvý táta nosí ponožku na čurák? Ano, Jarku, já jsem ji viděl, co to je? Kajti se sposrvan a hajzl. Maca, v kolik dneska musíš úplně domů? 6 hodin. Dívejte, jo, kolik je? No není to pičus. Maca, proč úplně trpíš fotrový keci vždycky? Protože Proč musíš jít domů? Ženštilost, že Maca, vládne šípne z baba. ve vaší rodině vládne ženštilost, co? Hamši, jaký máš názor na to, že jde v 6 domů? Mu přijede teta Pečka, on to musí trpět. Debile, Máca musí úplně v 6 domů, na Facebooku. Přijede mu teta Dneska to bude na Facebooku. Přijede mu teta Pečka z doktorova. Maca je úplně šišatost. Jo. Doktorovi ti dělali, Hamšiku. Digunce jim lová, že přijede rodina a přitom večeře v 6. More dělá frajera More a když měl jeho bracha po ulici, tak mu to dal ráno na snídaní s konflejkama. Aha. Ty platíš mi světlo, More. Platí mu. Máca musí v 6 domů. Máca musí v 6 domů. Já budu tím balonem, že ti narovnám hlavu Pojď ho, a budu zbijem ho. žít kulatou. Patří Do kravaty. Hamšík dala Mácovi, co se to děje? Hamšík zbije Mácu, dej mu. Ne.